Tak jdem to teda proskoumat. Tak to je v té nemocnici, nebo za tou nemocnicí. A tak se na nás tam něco nachytne. Tak už jsme tady. Tyjo, tady to je docela... Trochu se tam bojím jít, ale tak musíme to proskoumat. To tady je to rozbité okno. Tak pojďme. To je to tu docela scary. Pojďme tady. Ježi, co to je, pane bože? Co to, tady leží nějaký... V inkubátoru nějaký člověk mrtvý. Co to tam sakra je? No, to, a tady je další ten inkubátor. Hej, ale počkej, tam bylo nějaký papír, tak já ho zkusím vzít. To na tom papíře se píše něco, že v roce 1998 vybouchla ta nemocnice tady a přežil jeden pacient jménem Mort nějaký a toho máme asi dneska najít. Tak nevím, co to je. Počkej, tady je nějaká zbraň, tak já ji vezmu. Tady to se furt na nás... Tady se to furt na nás dívá. A pojďme radši. Co to bylo? Ono to... Někam zašlo, pojďme. Co to fakt je? To je asi ten Mort, nebo co to je? Počkej. On někam zautíkal. On utekl někam. Pojď se tu... Počkat, pojď najít nějaký plán. Hej. Tak jo, Agat, tak jdem... Agat? Pane bože, sakra, teď tam teď... Sakra, rychle do toho baráku, co tam... Nevím, co tam bylo, nějaký barák tam byl. Tak já se tam jdu schovat a on byl odemčený a byl opuštěný, tak nevím, jestli to je docela dobrý tam chodit, ale třeba tam bude Agat. Tak rychle. Sakra, rychle. A už dobře. Sakra, co to tu je? Máte 2 minuty na schování. Co to mluví? A to, proč sakra tady rakev? Co to je? A co teda, tak já tu... 2 minuty na schování! Já tu někde pohledám Agat. Agat! Sakra, kde je? Oh, ježiš, proč jsi odešla? Sakra, počkat, on už jde, rychle, musím se schovat. Tuda. Snad nás nenajde. 2 minuty vypršely. Snad nás nenajde v té skříni. Ticho.